User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Já jsem byl docela zmatený, smiley. Píčky stojí tady nebo tam? A mě. Píčky je všude. Jak ho když tak odtáhněte. Ho, presuním. Okay. I'm here, buzno. A říkal taky? Něco o tom, že prvních 15 minut bohužel jako nebude moc tady bejt s náma. Hey, interaction. Drakea. Nevím, tak ho někdo odkiahne tě, lebo já nemám interakce. S tomu klekni, vole. Ty vole, že on nám nedal pásky. Nadále. Máme pásky. Co je ty vole? On to nefunguje na Blue Foru už. On ten nevím vůbec. Dobrý bullshit. Tak ho tady nechte... Oh, ježiši, co tam děláš? Jím jídlo. Se na action, jo, čo už. Drakeu. Drake, huh? To je Drake. Já nevím, tady vůbec to není z Alfie jedničky. Mělo by, the fuck. Nebo oni přijdou. Je přijdou, hej, kala. To by byl být s nima, tak jsem zatím tak jako neutrální tady v pozadí. Jo, jasný. Hej, kala. Žádný live streaming, já už to tady vidím, ty vole. Au. Bude to spatné, nebojte se. Budeme do videa. Stream snipovat, Arkán. Ano, budete mě zabíjet, že jo? Budete mě vyžírat killy, vole, bože. Wow, that bitrate jdou, ale. Ale vždycky, když ho někdo zabije, co jsem tak říkal, že jde Steam Sniper. Já vypnu stream a instant 6 FPS navíc, lol. Not expect that. A proč nemám lidi? Ty vole, to je opožděný jak čurák. Jenom asi 15-20 vteřin. Jo, takhle to je YouTube, no. Ani na Twitchi to není moc lepší. User joined přidáme, vole. Ty to chceš live, cool. Tak sedí na Skype. Tady si sdílení plochy. Serko, nevogni, udělá se ti blbě. Je tam dobře zvuk, ty vole, zčekněte to někdo za mě, jako já nevím, jako ještě se nestřílí nebo něco. Nebudu lečí. Já jsem to už jako zčekoval, ale to je pohodě, no. Až docela špatně. Tady nuke? Je už tady nuke? Arkane, to mi moc nepomůže, když se budu přes tebe kurva, tady je zima. Na kontakty, vole. Ježiši, nazdane. Kdo tady vystavuje svou prdel? Já... Ty pamatuješ? Ale jsem bitrate is lay, lol. Naslap ze základky. Jo, a jinak Arkane, zvuk je v pohodě. Jo, super, paráda. Promiň, 15. vteřinový zdržení. Jo, pohodě. Ještě pak budu chtět od někoho ček, až se bude střílet nebo něco. No tak. Tady sedí mnoho lidí, jo. Arkana, sedí ne. Si. Já si jdu přečíst briefing s dovolením. No, to se nečtí. To se nečte, jo. On tě umřel. Tak to se nečte, jo. No, já kousek teda četl, ale pamatuju se velký kulový. A Filipové, no, to je zmatek. Ale se otočí a všechno zničit. Já četl objektivy jako. Hromáždění sil na bodu Neptun. Jo, aha, už vím, kde jsem to přestal číst, ale povolání dělostřelecké podpory a výstup na kvotu 23, tak jsem to zavřel, vole, v té větě. 203. Jo. Tam ještě 0, víš? Jerry, ještě jsi neřekl, co chci. Já zbožňuji také ty briefingy. A půjdete na kódu 203, pak na kód 321 a na souřadnice 359628. Děkuju za taky briefing ve Wordu. Normální kompa lifesaver, takže prostě jako jenom dvojnásobek toho normálního. A podle váhy si vezme žátok. Odražení případného protiútok. Případného. Instantně zabít mou ústa nemůže. Ne, tak bych vážit. Eliminace raketové baterie na plutu, 20, vole. 25 třeba, tak si prostě vezme žátečko, budeš vážit 35. Tak to to vyřadíme, jak to udělal NASA. Žátečko až 8. Bla, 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 bla. Jsi přesto mohl dát, vole to. Ed. Já musím retazit. Splik.
Co se tam děje, vole? Takhle se. To se ozývá z té budovy. Kdy je lepší se neptat. Nedívej se tam. Nedívej. Budeš litovat. To je všichni, ty vole. Jasně tak. Tak a ne? Če? Můžu streamovat ten briefing. Epické. User left your channel. Co? Hele, Arkana. Co je? Jsi nějak sekl obraz, ale slyšel jsem. Jo, jo, já obraz se nesek. No, já to na tom videu vidím, že se mi sekl obraz. Altabuju, vole. Začínáme. Bože, není možné. Window capture nefunguje, vole, strašný. Pokud se mám v ruce. Arkane, rozprávaj po slovensky. Pokud se mám v ruce. Je. Ok, takže rozdělíš to já? Jo. Prečo? Pravděpodobně. Lidi, nástup. Nástup, kapi, nástup. A nevím, na který straně mám být. Kde vlevo, vpravo, vole. Na levo, jo. Jo, minohledačky a defilsky. Já to docela pochybuju, ty vole. Dá se světlo? Co? To můžou mít taky, ale... Řekl, že napravo. Stoupnu sem, myslím, jak druhý hodí. To je málo docela. Ed skillé, posluň se, ty čurá. Ty vole, nebuď prostej hnedka. Budu. Nebuď negativní. Na tebe vždycky budu prostej. Kurva, říkal jsem, že je nástup. Mazejte, dělám, dělám. My jsme tady přijeli na fotičku, že oni to ještě nejsou. Tak víš sem. Ale myslím, že to vyhodím. Dobrý, buďte stichá, děkuju. Neděkuj. Tak já jsem tady zatím vzal foho jednoho sám, jako tady s Larkinem hodno. No, tak si prostě vědou zařaď. Selfie jedničky, jo. No to jedna no, jako tady zatím ještě nejsou, čtyři lidi před náma. Zvolím dotahovává updatey. No dobrý, zatím ještě update vyřešujeme všechno potom. Vašek si to, Vašek si to přerozdělí po briefingu. Proč to má přerozdělený jenom? Proč nemám člověka? To bude to. Pane Robin, to bude vyhovovat. Já jsem v pořádku, nemusí se bát. No, to je jasný tohle. Takže pánové, pozor. Nemůžu, mám v ruce granát. Jej, ahoj. Tak jo, tak se asi můžeme dát do briefingu, který teda možná budete už všichni vidět, pokud jste ho četli. S tím, že já jako doufám, že ano. Je možné, že ne. Někteří z vás, kteří na to samozřejmě zapomněli z důvodu toho, že třeba, já nevím, spali, nebo měli důležité rodinné povinnosti, ne kvůli tomu, že se na to naprosto vykašlali, spolehli na to, že vám to teďka tady zopakuju. Ale tak. Taky tam jsou některé jako useful tips, které tady já tady říkat nebudu, které byste mohli využít. Hint, hint. Každopádně, já vás vítám na další misi, na další části v rámci kampaně Preventive Measures tady na Boskádě. S tím, že v předešlém díle obrněné jednotky US Army konečně se protlačily přes planiny v centrální části Boskády. Až sem, na místo, kde se momentálně nacházíme, to je bod Neptun a odsud přilehlá základna. S tím, že Rusové konečně jako tak nějak zjistili, že jim teče do bod, a tak se tady uchýlili k celkem radikálnímu kroku, a to je takový, že plánují odpálit vlastně tu věc, kvůli které tady ten konflikt vůbec nastal, což je radarová stanice asi kilometr od nás směrem na západ, na východ, na severovýchod. Čili dnešním úkolem je ji zachránit. A když už tam budem, tak přitom se pokusíme zničit postavení raketového dělostřelectva ruského námořnictva, které je hnedka na druhé straně toho kopce a jehož efekty jsme pocítili tež při předešlé části této kampaně. Čili, abych to nějak zkrátil, vaším úkolem bude se vyzbrojit zde na bodě Neptun a vyrazit směrem východ, severovýchod ke Communication Tower. A následně, jakmile bude základna zajištěna, tak se přesunete dál na západ na bod Pluto, kde se nachází to postavení raketového dělostřelectva. Čekáme nějaké BM-21 tam, které zapotřebí zničit, eliminovat, odpálit a následně se stáhnout zpátky na základnu.
Předpokládám, že v průběhu operace, pokud způsobíte jako hodně velký rozruch, tak dovolí nějaké posily přímo z města Merkez od jeho východu, ale snad by terénní výhoda vám měl, terén by vám mohl poskytnout stečnou výhodu k tomu, abyste byli schopni odrazit. Takže tak, nějaké otázky? Jestli ne, tak super, já vám na popelnici tamhle spavnu arzenál, máte nějaký to, máte nějaký vozidla připravený u silnice a přeju hodně štěstí. Dobře, pánové, uděláme docházku. User joined your channel. Můj tým tady je, že jo? Vypočítal jsem matiku, ano, jsem tu. Prvně. Aj Smiley, ale Derping, toho tu nevidím. Jo, ono ho to kiklo, myslím, počkáme na něho. Jerry Metskill. Jop. Zde. Jednička, jak to se vypadá? Prorok a Kerma. Prorok a Kerma plus. Prorok, co to ještě stahuje? Vincent stahuje, no. Dobrý, fajn, zapíšu. Kappa tady není, že jo? Já. Dobrý, dvojka. A to jsme všichni. Jsme všichni. 12 minut to má prej. Delta. Chybí poslední, Filip. Ne, Filip. Vojta. Vojta, tak. Tady. Tomu taky padlo. Tomu nás nejde jeden. A Heikal, Larkin tady jsou? Jo, jo, jsme tady. Draken. Všichni. A... Opaduchy, hovole, zeleně. Označovat nebudu, se označí sami. User joined your channel. Víš, že nám chybějí 4 lidi. Zvlášť v té jednice. Arkane, vy to jste schopný utáhnout ve třech, že jo? Jo. Jako rakety, no, ale tak... No, tak máme bedny tamhle. Kde? Nikde. OK, tak to by byla docházka a teďkon, teda jestli, že nemáte žádný dotazy, jakože asi ne, tak vzhůru ke krabicím. Tak jo. A zapsal jsi zeleně, ne, toho? Žijím. A my teda počkáme teda na... Aslavé. No, tak nějak jo. Zeleně, ne? No, nebo až přijde, no, tak ho zeleně dopíšu, nebo? Ty bá, abych se dělal v hranici, na to nejsem dostal celý. Jak se dostat nový pole, tak potom defuznou ty téma. To mě si to máme nějak rozhodnout, nebo? Tak když víme to tlumčit, já bych mu prostě jako sedm protiprskat. Tak jo, pánové, jako já už mám ve svém... Drakeu, seš familiar s tím, jo? Není potřeba jako takovej. Není Půchací rachytl. Vezmem nějakej shit, potřebuji, aby aspoň jeden... Fejku, jestli že s tím neumíš, tak řekni Arkánovi, on ti dá rychlo kurz. Ne, dám to Filipovi. Nepřepokládám, že to dal. User left your channel. Hlavně to řekni, jako jestli jsi s tím proficient, tak super, jako, ale já jsem tě neviděl ještě střílet. No, že v pohodě. Já si vezmu štípačky, uvidím. Mám asistenta, že to až budeš vidět, tak mi řekni. Tak to půjde, že? Jo, to půjde. Takže, ty píčo, to je ten zvále poblíž. Takže Amerika, jo, Jerry. Já stačný, jakože, koma lifesaver. Jermo, ty jsi to snědl. Takže toho moc nebudu přijat. Jo, nemáme na jídlo, pane. Václave? Jo? Mám si kvůli to vybrát velkou vysílačku. Jsi o co? Ne, stačí ti krátko vlna na té čítrce. No počkej, ty seš, počkej, co seš? On je Kraken. On je Kraken, jo, jo, dlouho vlnou. Tak Kraken dlouho vlnul, no. Já ti to dám, že teda toho batohu, ať nepředělávám. Jo. Okay. Dobře, teď budu hodinu zjišťovat, co mě zebral, vole, arzenál. Všechno. Všechno. Samozřejmě, vysílačka prdeli. No, tam bych ji nechtěl, ty co máš, já je zahodím, co jako. Zahoď jo, ty co máš. Co jsem ti tam dal, tak ti... Jo. No, ještě ti tam dám jenom, počkej. Hey, lidi, máme tady nějaký krabice asi na naplnění, tak to do toho strkejte, a jo? A ještě, vidíte se tam... Jo, Filipe, nalož mu tam rachytle. Jo. Máš ještě místa ve vestě? Jo. Tak jo, vysílačku mám, back standard mám. No tak to je v pohodě, mě stačí ty vysílačky dvakrát, tak to je v pohodě. Můžeme i pro dvojku M4?
tady ten, nějaký pičoviny mám. To byla otázka, že jo. Hele, Jerry už takhle vážně 30 kg, takže ATčko no, neberu. No, tak to neřeš, tak neřeš ATčko. Triku. A chci blok dvojku. No. Jinak máš tu někdo ATčko nebo něco? Je pravda. No. Teď si jako ty budeš mít tu raketu. Náš tým bude mít nějaký jedno ATčko nebo něco. No, místo mám u sebe nějaký. To máš jako asistenta. Večita. Ještě možná, kdybych mohl jednomu k vám hodit jeden zásobník, tak by se mi to hodilo. No, když tak se nahází do beden, co stojí za námi. OK. Kondior. Dobrý. A kane, co za rachejtle berem? Tam jsou hity a hečka a... Ačka, ty vole. Proč mám kurva? Tak uvěrej, já té čtyřku. Tady to je na ten bordel? Ber heaty normálně, jenom. Já si to asi poberu od tebe, jestli si to hodíš do baglu a pak ti to budu průběžně házet do krabice. Já jsem si... Hlavně si vem, že ten dobrý mavs, ty vole. Mavs. Pro jistotu nemám ty vole zásobníky, super. Může si dvojka vzít jedno ATčko? Nope. Filipe, hele, nalož tam hity a zo 2-3 HDPčka, ať jsou aspoň v krabici. A jedno HDPčko, co si vem do baťohu jenom. Raketomet to je mavko normálně, nebo ne, je ne, to nějaké, ne, nějakého modu to je? Ne. To je odpověď? Fka, předpokládám. RATčko jedno. A můj scope funguje z Nokia. Granáty nemám samozřejmě ty vole, proč mě všechno myslí, prda. Jor, stojí vedle tebe cikán vole, co myslíš? Já si myslím. Jerryho? No já jsem cikán vole. Cože, tak to se s tebou už nebavím. Proč no? Tak mu zasadu nářadí, jo? Nezapomeňte na ty noktovizory. Nemám mě nokťáky, kdo říkal. To jsou napsaný tam, tak na ně nezapomeň. Noktovizory jsou povolené. Mě jsou povinnosti. Kdo je podvečer? Vezmi si M57 od polovače nějaký... Dobrý, tak to strčím do baldu, ty vole. Dobrý, OK. Vezmu si tady GoPro, kamerku. Abych byl lehčí. Bejdou, dal by se normální M4-ku. Věř mi, budeš si potřebovat. Inženýři zrovna MP7-ku netáhají, tady to nejbá to video. Hleda, že? Jsem mořská víla, la. Mám sadu, hledačku. Všechno, co jsi říkal, to je akorát, kromě... Jerry s týma vyvinu na brýle, má toho moc neuvidí. Mám jednu odpalovací verzi, ráno. Tady někdo zahodil zapalovač. Tak mohl. Otázka, Jerry, musí plnou masku. Ne. Mám té lopatky, vidíš, volové, na co chcete furt plynovku. Aby se líp dejchalo. Jasně, jo. Masaryková úchylka, aby řekl. Pecane, ty se ještě zeptej na to dýchání. To aby se mu nikdo nemusel dívat do toho ksichtu. Jo. Jíti bohužel, to musí nechat ten jenom ten šátek, no jako. Vem si brýle, ty vole. Jo, vem si šátek a jsem s brýlema, vole. A on to tam počtyře do té krabice. To je jedno. Je to furt je to máš frekvenci. Action, tady alfa, check. Slyším alfa. Jerry. Ano. Opiči jenom M4, ne blok. Jerry! Ne, slyšíš mě? Ne, slyším. Jako ty ještě nemáš vysílačku. Chci čeknout, abych si mohl odběhnout na základ. Jo. Kde je tvůj buddy? Víš, Mecka, ty totiž nemáš mít jako 1.30. Slyšíš? No právě, on mluví na týmoji totiž. Ok, odběhnu se na základ. 3 minuty. Jedna věc,
Mně je posledně nastaveno 2, 3, 1, 1 a 30 a kráčat pro vrchu. Jsem poslední 8 sekund. Jo, Masaryku, to je prostě. Protože to fakt zabíjí na ránu. Když tak Jerry nějak hejbej, jo, ať popohni s nima, ať jsou rychle vybavený. Vašku. Jakže se přepíná ten vejtrát? Jedničko, já si kurva na tom. Váš? Tady, mám jí doplně. Tak jo, tak jo, tohle je tohle. Dobrá, že mám trafnou. Jo, štěk, rušik, L. Počkej, jako na vysílečku. Jep. To asi ne, já nevím. To je. Pokud to nemáte. Ne. Co máš za frekvenci? 1.3.0. Jsi jistý svojí optikou? Tak mám asi jiný ten, počkej. Ne, já mám špatný. Já jsem dneska vybavený až. Máš máme 14 můžečí. No, ty vole, teď to máš kamrát. Ty vole, teď mi vyskočil nějaký error jak čurá. A dobrý, pardon. Tak co si mám vzít? Filipe, buď si vem Irányer cít, anebo kleště, jedni si vzít nic. Ty máš ten, to kombo, jo? Já mám to, 32 kg. Ne, to laser. Máme tam být tak mám, ano, mám black light. To je fakt jasný, jasný. Jaký má? Jak se to nastavení, jak se to přepíná? Ne, prostě Ctrl a C. Ctrl C, jo, aha. Ctrl a C. A switch it to flashlight, nebo switch it to laser. Jasně, to mi jasně našlo. Jenom, že mi to nefunguje, víš, potom co mi arma zase přenastala věci. Hadu. Proto se v ní nevrtám. Máš už vysílač nastavenou? Píče, to hoď mi ček. Jdi to? Tadle. Nope. Fajn, pánové, už je tak akorát čas, takže FT, LK, SQ, LK a tak dále. Chci tamhle u toho tyhlovýho, co si vole. Si na to je posvítím, ty vole. Dingo, radio, check, co říká? Ale to si já se křoví, ty vole. Já se to uložit, vole, radši. Do. Mám někdo krabičku navíc za zapalovačem? Já mám zapalovač, nemám krabičku. Zapíkne ale krabičku, jo. Má cigára navíc. Kdo má cigára navíc? Pecane, hoď sem ty cigára. Když už tak sirky nebo zapalovač. Proroku, ček. A tady zaspamovat boha. Kde máš cigára? Ganile. Zapalovač nebo sirky. Děkuju, děkuju pane. Pač pyrotechniková hlídka je těžká. Do prdele, jak jsi mohl být tak rychlej. Já chci taky cigára. A krátkovo nejsi nechal to říčať. Ten mám, ale ten nedám. Já ti dám krabičku, ty mi hřeš zapalovač. Ne, já bych ber na pár cigaret a dám to někomu z vás, kdo nemá. No a vyhoď tady pár cigaret na zem. Děkuju. Nejdeme to. Čtyři budou zkačit. Tam dává ten termál. Počul jsem. No jasný, ale frekvence. Kdy jste vyhovat a tebo někam zmizeli? Jo, díky. Tu vole, tu. Ano. Slepý. Zajímá, jestli budou útočit na to communication tower. Tak já nevím, kudy tam chtějí pak dělat ten prostý útok, že ajíčka budou po silnice. Právě tam je napsaný, že můžeme zablokovat silnici něčím. Jo, ale tak mě nevím. Tak jo, návrhy pánové, mluvte. Ahoj. Mám návrh, vymysli plán, Vašku. No, tak dobře, návrh vole následovnej. Přijedem tam, vymlátíme všechno. Návrh následovnej. Jednička, dvojka, prostě vole, to zkusí jeden, nějakým způsobem pár. Projít takhle tudy skrz ty hory vole tam, kopečky, no, skály vole, vypadá, že tam je průchozí, takže asi tak. Nějaký místek by měl. To samý tady. Jo, takže tam to jako úplně všichni projdeme a pokusíme se tam jako s tím uradem něco udělat, jako. Ještě, že jsem ten pecaný. Nic jinýho dělat nemůžem, protože tady to všechno, tam jsou hory. Tam to neprojdem, to je jasně vidět. Tam je vole kopečka na kopečku. Jo, tam je to ostrý, no. Jako ten... A to tady jakože, to je opravdu kopec. Takže naše jediná šance je tady to. A jako obcházet to ještě takhle ze zdola, to je píčovina, že jo, takže ne. Zapalovače se tady kradou, víš? Takže plán vole... máte tady. Jednička, dvojka projdou tady, zjistějí, co tam je, případně začnou s útokem, zbytek je dotáhne. Zabijeme uran, vole, obsadíme uran, Kraken zneškodní nálože, Kraken připraví miny na cestu, odrazíme protiútok, zautočíme na Pluto. No, já bych prostě... ti teda rád to, že opřejmě bys by jako podle mě bylo docela nesmysl chodit do toho uranu jako předním vpadem, takže my bychom pak odpálili třeba tu, jo, černá tečka. Kus toho plotu a mohli bychom tam mít tudy, jo, nebo klidně to může být, no asi tohle to vypadá, no i když jo, těžko jo, určitě, kavr, to je jako, dobrý nápad. Jo, dobře, takže Krakené půjdete v tom případě. Tu jsou hlášený, že okolo základny jsou miny, jo, takže. Jo, takže půjdete vepředu s jedničkou a dvojkou.
Okej. Já sorry Jerry, že ti to takhle beru ty tvoje týmy, že s nima nemůžeš sám macherovat jako sám, ale... Ne, pohodě, ale my s tím řeším, jak se přibíhá... Co, kam chceš nás, ty vole? Asi co nejvíc na jich vždycky. No hele, asi, no asi jo, no. Budeme koukat na cestu, necháme se zastřelit. Budete koukat na cestu, kdyby něco přejíždělo. Ideální asi... Ne. Hele. Ze začátku budou možná, ze začátku kóta 82 tady. Já mám krabičku tady. A potom, až se to nějak jakože rozjede víc ten útok, jakože už budeme jenom dočišťovat, tak by jsem vás možná viděl rád tady, anebo byste se přesunuli semka, no teda. Jasně. To mě nezajímá. No tak ten jich tam jako nebudem, sorry. Asi no, to je asi moc odřízlý, no. Nechtít, no. Jo, takže... Dobrý, nejdřív chce na tý kotě 82 a potom bude tam 203. Okej. Jdu ještě zmlátit lidi. Nějaký připomínky, návrhy, tak mluvte. Já jsem ti ho zebral. Dobrý, takže plán je jasný. Jednička, dvojka, kraken vepředu. Ne, nechal jsem ho tam. Do prdele, já ho tam mám taky. Videoček dal to. Já tam mám krabičku. No, já se nemůžu normálně zdát. Kdo mi počíval ten zapalač? Selfies. Co to? Já tam nemáme zapalovače. Jo, ty jsme opušilou? Máš cigo? No, máš zapálený, zapalovač. Tak če? Já vím, ale jenom jedno. By zapálil někdo cíl. Plno 191. Můžu si vzít za ten? Naměřovač? Dálko mě nevím. Jo, jo, jo. Náhodou spadl. No, Vektora, že jo. Vektora mi vem tady. No, ten zkusím. Kde ten? Že se nemůže vzdát. Tu. Vektora si vem. To jsem ček. Arenos ček. Jo, můžu. To venky se musím ještě sednout. Máš na stavenou svou třicítku? Jo, já mám výbušiny. No, Vektor 21, máš tam? My nebudeme mezi sebou... Já mám dvě fusky jenom. A spreje, aby jsme označili. Máš tam? Vektor 21? Check. Vem si ten Night hlavně, ten má Night Vision. To koukám. Já bych se díval. Máš Vektora? Jo, já mám. Ty máš čemu. Co máš na Filipe na zádech, ty vole? To není to. To není to, to je 27 nebo něco, tak to je M27. A to můžem? Je to M72 a 7. Je to lehčí. No, tak jasně, ale jako není to ve vybavení, že? Jo. Asi vzít to armě. Tak já nevím, nosí to armě, armě to nosí, tyhle ty sračky jako. Nevím, jestli teďka ale určitě nosili. No nosili, no. Tak někde donesli ti to místo a te čtyřky. Hej, a počkat, co to máte na sobě, ty vole, šek. Tak wood? Šek, vy máte mít Kaju, ty vole. Aha, Vince tady ještě není, co? Je tady přes. Já to ze mě prdel, ne? Tady ho mají. Haló, Kaju, vy dva, vole. Oba dva? No ne, jeden, ty vole. Jak je tam napsaný, vole? Drake, umíš to s Kajou? Tak tam potom... Tam se bude tak Filipe, umíš to s Kajou, že jo? Dvě minuty a nástup. Vy jste šílený, vole. Tak si vem Kaju, prosím tě, a Drake, ty si vem rakety do toho, vole. Tady mám věce. Vemte si... No, tak vemte si, a ti Drake veme heaty do toho, ty. No, jasně. Vem si do toho hity a ti Drake veme hity, co to dá ty, vole. Jo, vem mu tu z batohu. Ode mě z batohu si vyber. Tak já ne, už i ty, jo. Tak zůstaň. A ty hovada jsou šílený. Já ti vemu jednu raketu, vole. Daj si do baglu další, jo. Hovada si vzali dvě a te čtyřky, vole, dva te týmu. Hovada, vole. Guys, plán je takový, že to, že my jako inženýr půjdeme s jedničkou a dvojkou, budeme chodit s nima, aby jsme ještě... A to dej optiku, pro boha. Tože, jaký cigaret? Je na to rozbitá, nevím, jestli nebyl na Slavku nebo na tohle. Já jsem si možná nedal pryč ten. To z tu seru nářadí se nejpryč. Peca, ne? Arkáne, třicítka, jo? Třicítka? Proč? You what, mate? Ne, je to bez PCS. The fuck? Jo, aha, je to... Je, co? Já dlouho si nehrál, já jo, nevím, já jsem neboj, Delta vlastně a zapomněla to, jo, že jsem neboj, prostě, to dělat, ty dobrý. Vole. Já nechci. Jak drak? Delta tady action check. Tak máš u sebe nějakou munici pro mě? Když tak si vem větší bagl, jestli se ti nevleze. Já budu muset větší bagl. Pak si ode mě z baglu vytáhni jednu a řekni mi, já si vezmu další. Tady action check. Myslím, jestli se budeš chovat jako idiot. Oh, tady Delta. The fuck? Že ani tohle nefunguje, the fuck? Hops to hlídá.
skončilo. Nástup, odlepte se od toho. Nástup, odlepit, odlepit, hnedka. Vincente, tak šel tady Delta a Penredy. Jo, dobrý, ty máš právo. Mám právo. Já to tady, jak šel, slyším. Vzal jsem si to od tebe. Kolik máte raket teda? Já mám už sebe, mám jednu v té v krabici, čtyři od každého. A to půjde, ty vole. No, dvě vlastně, plus jedna. Tam normálně už. Ale já to mám rád, já to mám rád. Tak vy tady vzadu už se řaďte, malé. Jo. Do roku, šopni se, ty vole. Redníčka, ček. Jak se tomu patříš? Tak jo, Jerry, máš nabrýfovaný týmy? Ne. Dobrý, tak se je nabrýfuješ po cestě. Jo, než vědem, tak já mám to nabrýfu. Je tady někdo, kdo tady nebyl, když jsem čet docházku? Já nic nemám, Arianus. Je tady celá alfa. Jednička. Dobře, takže Vincent. Tu. Kapa. Ne. Dobře, není. A Vojta. 104. Arkane. No, já ne, tady Vojta. Ten tady byl, tomu to padlo. No, dobře. Jsem ho tady neviděl vůbec, jako. Takže, jo, byl to chvilku. A možná na začátku. Já jsem to tady viděl pod lomu to a myslím si, že se na to vysedal. Mhm. Dobrý, takže zavírám, tímto je docházka uzavřená, další připojování, vole, na server už... Nope. Okay. Co dál? Je co dál, pánové, já mám nápad. Vytáhněte všechny dalekohledy, zvlášněte Bčko. Já si vás prohlídnu. Koukat na her? jak jsme se Jerry podívali na server. Už jsem pořádku, pane. A dejme tomu. Nebo že to je divný, koukejte se nahoru a altem se koukněte dolů. Dobrý. A nebo že ty ruce. Med skillet, ty máš mít binokuláry normální. Vždyť jsem modělal, když cípne Jerry. Půjdeme do kopce, ale jo, klidně si vymění. No dobrý, tak ještě jako modělka dobrý, ještě fajn, ale už bacha. Jo, dobrý, vy můžete mít všichni vektory, protože já to je tým. Dobrý, a teď všichni sekundárky. Ježíš, ten zlatý. Viděl jsem odlesk. Tady mám vaše někdo zlatý. To nebylo zlato, to bylo stříbro, slibuju. Vezměte věci po zemi, vole. To byl lightstick. Naštěstí. Jo, dobrý. Víče, vy to máte, já se nebudu mít koho seřvat, ty vole, vy to máte za všichni dobře, to bude věřit. Ty vole, já jsem zapomněl chemlighty do piče. Není možné. To sdělaj zrovna. Si to radši neber, ti to vypálí oči, vole. Jo, vypadá to, že máte všichni všechno dobře, normálně tomu nevěřím. Za starší jako mazejte k autům. Jaký auta, co? Jerry, celá auta bude v tom velkým nákladňáku, jo? My máme auta? Auta máme tamhle za stěnou a nevím, jak se tam dostat. Tady jako krem napravdu. Jdu pro krabici a pak mi řekneš akorát do těch auta to hodit. To jenom, počkej. Naložíme jenom věci s Baťou do auta, pak u toho uděláme jedno kolečko jenom. Ještě nevím, hoďte mi všichni check, prosím. Kolik snahy jsem do té krabice dal, abych naložil. Ne, jako nahojíš jak hoport, ne. Já vlastně hospoda, tak ho povám jste, já zapomněl. Germa check. Dobrý, co máme za hamvík, Václavé? Je lidi jak sraček. Nebože, já tě do toho hamvíku 150. Tak jo, naše tady jde na hamvík, jsem slyšel. Jo. A pohyb. Tak je, oni tam dali i náhradní kolo. Delto, tady Action, máte Hamvika, Alfa jede celá, v tom nákladě, jak už se tam vejde, jestli ne, tak si Alfa Action veme Hamvika taky. Rozumím. Si má vzít Delta. Na mapě jsou dva čáry. Kdo řídíš? Vado, co Delta? Tak teď už ne. Pane, ano, si chci řídit. Ale kam až řídí. Okay. Action, tady Delta, kam se máme položit? Delta tady Action, jsem to říkal, vyberte si nějaký hamvik. Jo, takhle. Půjdeme tam, dobijeme to, pokud něco jedná, no, zbrojem. Pokud už tam rozhodí nějak miny, tak se prostě budeme hledat. Najedu s tím k bedně, dáme do toho ještě rakety. Tak to naložte rychle a odstupte, vole, já to donesu k tý bedně. Mm-hmm.
Takřte mi to někdo, vole. Prostě nevlezu, kurva. Rychle naložte, co to jde a... Je to tam nešlo hodit, tak... Jde to v pohodě. Zadní malé krabičce, to tu je. To tu už názené. V ty krabičce to tam nech, no. A dej zpátky nějaký do krabičky. Hele, něco Arkáne, pojedete... Arkáne, pojedete první, jo? Aha, až tak, jo. Ano. Až tak, dobrý, to stačí 50. No, tak jo, no. 5 stačí, vole, nalezte. Kdo chce řídit? A tam hodím ještě teďka hečko a rychle si zaběhnu pro hit a nastup. No, máš vteřinu, hele. Alfa sedí celá v náhradáku, konec. Drakeu řídíš, vole, jediný co nemáš nic novýho. Skoč na kulomet. Alfa, tady Exo, jedete třetí v konvoji, za váma jedeme už jeden jenom my, jeden před první váma chlap, jo? Tak pojede Kraken a úplně na prvním místě to, jede Delta. Tak jde. Vylezu a budu ti říct, vrát. A zahřet se před mě všechno, to je tady vpravo. Tady vpravo. A tady čekej. A co za tebe zařadí? Tak Drakeu, dával Drake to? Zložku na rádiu? Doj! Doj! Delta tady, Exo, zastavte někde na vaše vlastní uvážení, prostě vymyslete nějaký stop point, od kterého se budeme pohybovat dál. Delta rozumí, popojď ještě. Tam, dokud tě nezastavím. Tak 100 metrů. Se tam vlezou všichni na cestu. Tak jo, to stačí hold. A Drakeu, dej mě teda do rádio. Kolikátka to bylo? 131,4. 131,4. Brain farty. Co děláš? Fajn, děl to, můžete jet. Wait one, řidič vystoupil. Co to dělá? Šš. Dobrý, jeď a dej mě check mezi tím. Drakeu. No, check. Dobrá, slyším tě, tak a teď jeď. Pojedeš tady první vpravo. No je tady jeď dál rovně. Axel tady Delta, kde přesně byste to chtěli zastavit? To Delta tady Axel, asi já to vidím někde za tou 70, ať to, ať nás ani vidět. Tady Alfa, ty... navrhuji, aby jsme zastavili u toho Constellace severně. Jo, souhlasím, zastavím u toho Constellace, Delta vlevo, jde k tomu tak, kostelu. Tak 200 metrů a pak je taková cestička. Delta rozumí, pojedeme k tomu kostelu. A tady tak ještě 50 metrů, taková polní cestička vlevo. Kostru vlevo, tady hned, tady to je toč vlevo. A je tady tak chodníček, no ale... Trošičku zpomal, ale tam zvedou. Pomaličku. Z náklad, jak pojede. Ty vole! Všichni ven! Stůj, halt a ven. Hold off ven. Střelec zůstane, vole. Bunker to něco, vole? Azimu 60, bunker na kopci. Máme bunker northeast? Zap to! A SPGčko! SPGčko, tohle je tam ještě tyška. Board, sorry. Tři
v pohodě? Musím vylézt zavázat se. Delta to schytala! Pojď za mnou, Drakeu, za auto. O, jo, trochu. Alfo, tady je všel, začněte se hejpat, budeme utočit rovnou odsaď, není čas. Rozumím. Kdo se utočit zrovna odsaď, tak si já nevím, ale zůstaneme tady, budeme lítat na něco. Zpátky na kulomet. No, zavažeš se, Drakeu? Jo. Ne, se to nenabilo, ne. Lupe, ty mě hlavně neumři s tím. Go, už jsem up. Chceš v pohodě, Drakeu? Jo, jenom off, nic, že já mám dobrý. Ok, já nebyl v domě na vysílce však. Máte vizuál na ně, na nějaký zlo? Už ne, žádné vystřely nevidím. Stojí mě v tom. A budu super stát. Action, tady Delta, zůstávám tady, budeme vás krejt, už tam nevidíme žádné kontakty moc. Potvrzuji Delta. Dobrý, vy dva to tam je krýte, já se budu dívat okolo, nedojde nějaký auto. Já tak. Protože mě zase něco svěfilo. Drakeu, ty máš úplně strašnou ozvěnu, to já. Slyším, jak ti cvaká zbraň, ty vole, z toho mikrofonu. Kopl jsem to. Musím vylézt jinak. Pojď, já tě vystřílám. A chytit jako střelec. A. Musíš z druhé strany vlasy do něřad, můžeš stát. Mně tam nic není. Ale furt to jsem si... Se dívej kolem po autech a tak. No. Ty vole. Napravost. Au. Chytal jsem to. Ah. Nějaký bunkr, směr. Jo, asi vidím to. 110. Dobrý, jdu z toho ven. Na B prej. Daleko hledem a... Já se tu zavázat teď hlavně. Axel, tady Delta, máte nějaký bunker i vpravo. Jo, za blízko. Jestem palba po nás. Na jo, Delta, vidím ho, střílíme po musím nabít. Je to pojízdný? Jo. A to? Naše, jo. Dobrý. Hodně špatně to. Kde ta? Sto desítky. To sutra on vidím. Hele, nastupte, řídím, pojedem pryč odsaď. Axel, to je Delta, přesouváme se, nevím, jestli nějakou lepší pozici, tady jsme úplně v píči. Delta, Axel, potvrzuju. Nejlíp na tu kótu tady vedle nás.
82. 9. Je v Reaperu zpátky. Myslím z toho bunkru na levo, tam kde máme friendlies. Au. Je zabí. Jel to, tady action, budeme se přesouvat ke Krakenovi, pokryjte nás. Jel to rozumí, máme tam ještě kontakty úplně vlevo. No, action se přesouvá, tak je pokryj hlavně. Teď to tam přesně klidně. Zabíjej prostě. To naměřím aspoň. Tady, kotal jsem, to musíte mě zase vystřídat, nebo tady vychcípám. To je 600 metrů. Poslední 4 náboje jsou v tom, tak to vystřídat musíš nabít. Zalezu se do toho. Alfa tady, action, si trap. Kde? Tady Alfa, postupujeme dál po cestě. Měli jsme tady pár kontaktů, ve smyslu schovaných. Zatím žádný casualties, konec. A pěkně lítají, konec. To tam na horizontu, ale je to... Já je tam vidím, ale je to docela daleko to. Je to, to je 800 metrů nejspíš. 600, no, ale stejně mi to jako nějak lítá trošku. Jsou nejspíš dole. Ještě k tomu je. Otočím trochu ten Humvee, co mám za co schovat, jo? Pozor, ale spod to. Čím to doprava. Že se mi to houpá, i když jsem zapřený, tak to už nechápu teda. Fuck boss. Nevidím. Je tam ještě jeden. Měl to tady action, pojďte nás dotáhnout. Vemme tady pozici, kdybyste tady něco snad chtělo přijet. Over. Delta rozumí, za chvíli půjdem. Dobrý, máme se movenout. Ještě poklopím. To je short, jo.
zabijím. Dobrý, jdem pryč. Řídit. Naložte se, jdem pryč. Za kulomet. Stop. Uvnitř? Dobrý. Jo. Já se schovám. Teďka, teďka ne. To je tady v pravou věci. Nepěkné. Ale nějaký south-south-east jsou věci. Dělal to tady jak šel, vy jste to měli kurva těsný. Taky jsem si říkal. Kontakty obrněnci 161. Action, tady Alfa, severně od mojí pozice, máme skvadu nepřátel, která jde směrem do kopce, konec. Je to 400 Alfa, metrů. Alfa, rozumím. Delta, tady Action, dokážete to zničit? 162, 400 metrů. Vír, střílej. Tort as fuck. Optika na piču, dám náměr na 400, přímo na něho. Dám optiku. 392, no, prostě to být. Optika je na piču v tomhle. Není. Střílet. Put. Ty víš? Alfa, tady Axel, Kraken už zničil zeď přímo na jejich pozici, respektive Mark na mapě zde, dostaňte se tam. Alfa, rozumí, musíme neprve zničit kontakt na severu ode mě. 277, 250. Dáň 24, Drakeu. Ostáhaj. 247. Vzdálenost 164. Delta tady, jak šel stav? Nič. Dobré, je tam BMPčko, Smiley, tak si dávaj bacha. A smoke, počkej, dej mi chvilku. Alfo, tady Axel, Jerry, máš Anečko. Tak ale neboju. Že vraj zaznačili na mapu, že križama, ktorými sa dá prejsť. Máme jedno ATčko. Počuješ? Alfa tady Action, máme tady BMPčko a Delta je dole. Už je 50 metrů od nás, potřebuj tady okamžitě váš tým. Sakra. Rikaj? Rikaj. No v prdeli. Výborně, Vašek, ide ti to, odlaka váš pozornosť. A je problém, Arkham ztratil hodně krve. Arkej, neodpíčíme se? Je, počkaj Filipa, až keď zdvihnem ten má teč. To je problém s Arkanem, že on ztratil hodně krve, takže se bojím, že nepůjde nahodit. A i ten to ztratil, Filip. Ty vole. A oni v prdeli.
jsme... ten problém s Aceom, že? To jsme už to opravili, prosím. Rozhovka, diagnóza. Ano, žijeme. Arkane? Máš, no. Je to asi problém. A lot of blood. Nepůjde tě navadit, protože je bugnutý no, Ace, takže bojím se, že se... Počkej, zkusím ti dát ještě jednu pětistovku, uvidím potom. A dám vám další 250 Filipovi. Rozumím. My máme problém ich dostať hore, lebo Ace. Stál. OK, Arkane, ani tři to teď, ani pojď Filip, rychlo a zkusím dať. Zkusím dať se respawní, prosím tě. Alfa, tady action stav. Tady Alfa, dom je to základný, nevím jestli k vám už doběhl ten jenový jak sátečkem. Alfa, tady action, to BFK je 30 metrů od nás, teď se mnou. Arkane, respawní tu, prosím tě. Nemůžu, vole. Já ti nedokážu dodat. Nemůžem se respawnout. Ani Filip. Abortovat sebe to fakt nechcete. Andrika? A taky old Drake, ty vole. Kde? Okay. Tohto zaviazať. Ja nezaviažem. Dobre, nemám cable ties. Kaš. Mám cable ties. Ale ten je niečo nerýchle opraviť. A ide open inventory. Arkane, respawní se, prosím tě. Není možné tě nějak zachránit. Litect. Strany Ace. Vašek? A do té celá v prdeli. Pojde ich zdvihnúť. Ne, ty vole, to je čo to je, to nejde. Tak nefunguje. Ne, nefunguje, asi já jsem dal akorát 750 a pořád tam má lot. Jo. Sorry, pánové, je mi vás líto, ale musíte se respawnout. A Arkane, to je to, co jsem říkal. To, co to nefunguje, vole. To... Oh. Nás nechali umřít. Yeah. A tady Alfa, máme dost zraněných a jsme částečně uvnitř, konec. Kde je Filip? Bože. Alfa, tady jak šlo, přišli jsme od LTK, Ace je prostě rozbitej nebo nevím co s tím je, nejde jim dát krev. Jo, rozumím. Filipe. My tady budeme taky určitě problémy s Aceem. User left your channel. Počkáme, co se stane asi, nebo já nevím.
Máte tu auto. O, ano, autíško, kde, aha, děkuji. Tak, k čemu budem teda? Tak já si vemu Kaju. Vem mi nějaký rakety do toho. Ujeb někde z krabice. User in your channel timed out. Drake, vem nějaký rakety do Kaju a půjdem asi. Okay, mám dvě. Go, pojď. Já to odřídím. Jak šel tady Delta, pre nás poslali ze špitalu zpátky, over. Delta tady jak šel, rozumím. Delta tady jak šel, vemte prosím vás jeden nopťák navíc. Too late, man. Rozumím, tak prostě pojď. User joined your channel. To BFK je funkční, what the hell? Ne, jsou toho to naši, dobrý. Ne, jsou toho naši. Skoro jsem vám odsmažil hlavy, ty hovada. Nazdar. Dochází munice, obvazy, řešíme ace na piču, máme tady čaržující rusáky na naše posece. A Kraken nezajišťuje okolí, no tady prostě čumí na mrtvoli. Alfa, jak šlo, rozumí, děláme co můžeme. O, ano. Dobrá,
tak za chvilku tam snad budu. Jej. Tohle v prdeli, tohle prostě nemůžu dát. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Tak jo, tak já umřu, ty vole. Je tady jsou mini, what the fuck, man. Pozor, jde, o ty vole. To jsou hovada. Šli tam překvapko. Čekej, vážu se, to. Poslal nějakou střepinu do prdla. Ano. Asi jo. Pozor, jsme tady venku. Pozor, jsme tady venku, nezastřelte nás. Jasně. Jste nechali Rusy v zádech, vole. Řešně. No, my máme dosaky teďka kolem, nebo. To už čekuju každý roh, tyjo, to je zlý. Žad, dnes to hýbe. Pozor, nezastřelte mě, vole. Ty vole. Nazdar, špatně, ty vole. Cítím se jak mula, ty vole, aktuálně. Ten AC je úplně pomrdaný, ty vole. Odkud nás to skropilo vůbec? Byl tam BVP, to BVP. Ne, teď to nás skropilo, vole. To teď, no tak to vůbec nevím, ty vole. Ještě jednou, prosím tě. Tam poslední. User joined your channel. Lidi, pojďte ke mně nějak. Potřebujete tam medika? Nevím úplně, kde jste, ale hlavně se nahlašte, ty vole. Já teďka sedím v Hamru a jdeme asi k vám, někam tam poblíž a pak doběhneme. Drakeu, slyšíme se? Ganjo, slyšíme, já zvedám tady. Koko. Ale to, čekaj, jsi na živu. Běž? Teda kde? Je dole, ale mohl bych ho vyleť. Ale kde? Pozor, procházím, nezastřel mě, děkuju. Pojď. Takže tady Alfa, mám, dostal jsem tajné informace, které se jmenují babičiny recepty. Alfa, tady Action, dáme si někde sraz. Vypneme se tady nějak dopředu, tamhle tím těm. Jo. Víhám, kdy mě. Kdo jsi, Drakeu? Zadám porce. Ale kde? Vstupu do té základny, kde bylo to auto. OK. Jo, tady se ješ až takhle, jo. To mi padá. To nějak rozbitý prej s těma. Dostal už krev. Všechno má ovázaná.
A na epidefin se jenom zvedne a spadne. Zkusíme ještě narvat víc krve. Jako máš. Jo. Tamhle je hovat autist. Takže jo, tady Alfa v té kancelářské budově zabedněné je nějaký oficír, má na sebe baret. Máme zastřelit nebo... Negativní, zajímavout. Rozumím. Tak šel tady delta kolem toho jižního šipu, ale ještě jsou lidi. Delta tady, jak šel, opakujte. A máme kolem toho jižního vstupu do základny furt nepřátelé. Delta, jak šel, rozumí, zkuste je nějak zlikvidovat, já tam zkusím poslat někoho z Alfy ještě. Po něco jsme postříleli, ale... Pozor na ty miny, proboha hlavně. Neles. User left your channel. Tohle toho vadu asi jenom tak nezvednem, tyjo. Nemluv. Jsi in pain, jo. A ty hovada na NVGčka nemají. To tady to nemají zavázaný. Mají, nemají. Napad. Vázi mi, Jarko. OK. On by hlavně měl mít Mariko jméno, proč nemá? Ej, pryč od těch min. Plus. Co? Ty miny, vole. Ah. Jo, já zahodím Kaju s dovolením, ty vole. Fuj. Vole. Tam někde mám baťoch odložený, ty vole, na cestě, ale nic zajímavého v něm nemám. Já, že ty miny byly keře. Keřík, vole. Jdeme dovnitř, ty vole. A ne, zůstaneme tady, však máme střežit silnici. Pojďme trochu to, pojďme trochu víc na south. Kšel tady delta, tam trochu víc nasal, teď vidíme taky někam dál. Delta tady kšel, posílám vám tam moji dvojku, konec. To jde. Delta, Alfa, jakmile dokonáte svoje rozkazy a zlikvidujete zbytek těch kontaktů, tak začnete tvořit nějaký perimetr okolo. Rozumím, konec. Kde jsou zase? Logic, ty dáme maskovací síť tak, aby nešlo vlíz do toho. To je jsem těžký, jak hovado teče. Voda jsou mrtví. Štěstí. Tak pojďte si odpočinout, to je něco, to je strašný, to je tak těžký. Slow loot, why? Svině. User left your channel. User joined your channel. Drakeu, kde jsi zas mizel? Z jakého důvodu se tam spawnul na to voják, AIčko, a začal střílet po našich? Mě by spíš zajímalo, kde je Drake, to
Drakeu. Jo, aha, já tě nevidím, vole, aha, jsem slepej. Strašný. Cheater, takuje, teleportuje. Pojďme někam. Jo, co je tady? Asi nemáte nějakou lopatku, co? Nemáte náhodou lopatku? Myslím, že mám, pokud se mi teďka po respawnu nezahodila. Tak pojďte na ten Southwest ještě. Mám jo. No, ono hlavně, ale... Alfa tady, jak to vypadá? Tady Alfa, teď zjišťuju stavy mých týmů, jednička v pohodě, čekám a dvojku. Já mám ještě nějakou munici, došlo medic věci a granátomet toče, konec. Alfa tady, jak rozumím, tak začněte nějakým způsobem stavit ten perimetr. Nejspíš ať to je až za tou vnější zdi, ať se tam třeba... Kontakt je levá strana, blízko, sever. The fuck? Zatím jsem viděl proběhnout 3-4. Jo, ty vole. Alfo, řekněte dvojky, že na ně z jihu jdou kontakty, jsou u nás. Máme víc kontaktů z jihu, asi skvadu. Delto, chápu to, že máte kontakty z jihu? Jo, jsou mezi náma a dvojkou. Rozumím. My jsme u nich a nevědí u nás. Kde jsou? Teďka za tím bunkrem na severu už proběhli to. To je to strašný tájíčka, jak se tam dostali takhle rychle. Ale jak jsme odcházeli, tak tam byli naši. A? No tam jsou naši. Ale já jsem viděl rusáka, ty vole. No ne, já jsem viděl 5 rusáků. Už jenom to, že měl raketamet. No, já jsem viděl PKPčko nějaký. No, že přesně. The fuck? To se tady nějaké... A kde je Drake? Drakeu? Jo, cítíšky, jak teda se s těma raketama. Pozor, to jsme my, nezapte nás. Wow. Já už nemůžu, jsem pustý. Normálně kolem nás prošla banda rusáků, teda. Neviděli jste naše rusáky? Které ryti jsou? To je tamhle, co je polehané před náma, vole. Ty vole. Pojďte pryč, vole. To nás zabijou naši, to já si musím někdo odechnout, nebo to kolik vážíš? 27, já nic nechci už, já tak vážím moc. Co? Vážím 40. Kudy počkáme. User joined your channel. Pojďme na východ trochu. Axel, mám vozidlo na východ, daleko, světla. Opakujte poslední. Vozidlo na východ, daleko, světla. BTR-ko. Pát na BTR-ko, prej.
to, no nějaký rachytle ještě máte, ne? Jakšel tady Alfa a bohužel za to vnější zdí to nejde, protože to je plná min. Filipe, seš u mě? Ne, nestíhám se tlustý. Jo, rozumím, zkusím sehnat Krakena, který to vyčistí. Hej, pojď to zabít, rychle. Věřím, co můžu. Halenost? Dělám na tom... 227, 300. Dělej rychle, jako to neujede. Dobře, ty jsou kolem toho týpci, jo. Dobrý, nedávej tomu další už. To zhoří. Axel tady Delta, vyřadili jsme tu baterku. Dobrá práce, Delta. Medic, fucking hell. A dostává nás to, co z toho vystoupilo. Ven. Pojďte, ty vole. Pojďte tady za ten horizont. Ok za nás, před nás, vedle nás, na nás. Vážu se. Už ten to ležel. Ej, potřebovali bysme pomoc, tady Delta. Delta, tady Axel už se na vás stáhnu a Alfa je přímo za váma. Mimo drogy. Drag je dole. Taky nepotřebuji pomoct tady. Vlazuju mu nohu. Já tam už nic nevidím, to what the fuck. Jo, danke. Pozabíjejte to u té baterky horící, jo. Byl jsem mrtvý už, ty jo. Pokud máte granátomety, šup tam s tím. To mě nenapadlo. A to je 300 metrů, ale to co daleko. To je ještě podě. On jen do 250 má to náměr, ta věc. A tak se vezme na kopečku. Ano, jako. Nevím, kam to padáte. Alfa tady, jak šel, posílám vám medika na doplnění medických zásob. Make it train. Takže šel tady Tingo, Alfa, přebírám dočasně velení. Jerry se odpojil. Jo, vidím. Alfa tady, jak šel, poslal jsem vám preč, medika na doplnění zdravotnický zásoby. Necháme tady Alfa, ale pozabíjet týpky. Ok, chlapi, Jerry mu to spadlo, teďka přebírám velení na... Axel tady Delta, necháme tady Alfu zvládnout tu pěchotu, jdem zpátky někam. Zásob, takže kdo potřebuje z vašich týmů... Ať pokryjem všechny strany. Delta, Axel, rozumím. Tak, mám jednu ráno, myslím, jenom už. A Drake má něco u sebe? Drakeu, kolik máš raket? Hilfe? Wood? Axel tady Dingo Alpha, máme vizuál na Eastu, azimut 80, je nepřátelský grad. Jaká ty rakety? Delta, tady Axel, kolik vám zbylo raketí, můžete ten grad sejmout? Wait one, kolik máme raket teda? Jednu. Ok. Jeden heat. Ostatní. Drakeu máš ještě? Hammer. Já mám dvě. Ok. Máme, najdem ten grad a něco s ním uděláme. Rozumím Delta. Od toho gradu aj granátometem však. Ale to je daleko docela hlavně. Já to hlavně ale úplně nevidím jako. Máme nějaký přesnější lokaci na ten grad? Alfa, rozumí. Není to až za tím kopcem? Jo, nebo se tamhle dolů. To mě z toho úplně. Ty nevidím, jestli tam je grad, kurva. Jíš někde grad? Taknu se. Jaký maskovací sítě? Ne, všechno, tkám tady Delta, wait on. Tam. Jo, už máme vision na ty grady. A vidíš to? Je to 500 metrů 82 azimut. Vidíme. 500 metrů, tak to. Na světla. No, můžem dát všechny tři, tak se musíš ale trafit ze všim. 500 metrů skoro 500 metrů. Přesně. Akurát počkej chvíličku. Teď je nerušná, lidi, dělají svý věci.
Pohodě, ale já nepamatuju, jak bych ti dal volet. Naměřuju na ten úplně nejvíc pravý. No okno. Můžeš. Jak šel tady Dingo Alfa, máme se pokračovat postupu nebo máme tady čekat s váma? Dobře, prostřední. Dobrý, ten se rozjel, Beltem vlevo, dokud. A dej mu to, Drakeu. Ty vole. A může jenom HEčka, bude stačit. Počkej, nestřílej kurva, mě zastřelíš. Clear. Zapte to. Co to střílí? Dimečka. 132 azimut. 309, 300 metrů. Tak blast clear, pálím. A už jenom hečka, jo? Ta byla krátká. A Drakeu, dej mu rakety. Stále potřebuji jít tady, mám tady plno zraněnej. Já vím ještě o dvou raketách, ale... Filipe? Fuck. Hej, potřebuju raketáka upravit, vole. Tak tady tenhle, co má raketomet na zádech, vole. Jak je na tom? Docela v pohodě, jenom headshot dostal. Ok, tak zvládneš si, jo? Jo. Ok, já se tady postanu to druhého. Potáhni ho do bezpečí. Neboj. Zap to a pojď zpátky, vole. Já už mám musíš použít, dát ještě škůl, Drakeu. Zapni zpátky. Bože. Jak byla sklír? Ne, Tak jo, no. Já vím ještě o jednom, o tom Kajovi, co jsem položil, bo já pro něj jdu, ty vole, to daleko, ale... Zatím to zapte. Drakeu, máš tak. Ale žádná stamina. Teoreticky už dole. Chvilku nestřílel. Ještě je funkční ta baterka, nebo ne? Alfa, tady Exo, si trap. Exo, tady Alfa, už jsem up. Tím padl, zkontroluje si krvácí. Ok, Exo a týmu, takže up, takže... Exo, tady Delta, mám poslední raketu, dejte vidět, na co to máme hodit. Delta, tady Exo, na cokoliv, co nás primárně ohrožuje. No právě, že to bevko vypadá už v pohodě, tak... Tak si ji zatím schovej, možná ji bude ještě potřeba. Ten
Ten je B pozitivní. Že? Není možný tohleto. Ale dám prý máš raketu, baťohu. Je dalšího Kaju na zemi, kdyby se ti ten rozbil. Ne, nestřílej s tím, se to nejak zatím. Ne, máš raketu, máš baťohu. Já jsem to zavadil, tam je taky. Aha. On jako kdyby, on jako... Nemám už bagu. Ale máš na to optiku, ty vole, what the fuck? Já jsem jsem dal, protože je to na pěku. Ty si to tam dej, ta optika je dobrá. Jako já mám taky první, ani na něm nefunguje, to je na mě. Funguje. No je. Mě to vrátí, ty vole, v tom případě. Já si bojím, že ta plazma se ani považuje jako za toto, za krem, jo. Protože nám nedával tu možnost, chápeš? A tak a jisté rakam, bo je, takže by nám to měl fungovat. Já tady mám taky... Počkej, já si to vyměním. Čekaj, mám CRP, CRP, vole, a pak jsem zkusil dát jenom adrenalin, no, jako já si myslím, že... Ale... Ok, dobře, dej mu myslím, že nefunguje. Dávám si PR, kusem ve 3. Fungovala jako hodně dlouho, tak... Ok, já zkusím nahodit, jo. Sokol Dingo, rozumím, jo. Na to první bevko jsem střelil na nám nárměr na 400, letělo to tak. Ono hlavně, to já se... Co musím podívat na jednu věc, to... Zvárky, ne? Řekli, že bude živej. Není živej, není trošku živej. Trošku to sprednu, tak tady nepřiletí Vašek. Granát něco a nezabije prostě to všecky. To plazma nefunguje. Ty vole, co to za pičovický ice, vole, tak aspoň kdyby nepungovala plazma, tak funguje aspoň ten, vole, rostol. Nějak ten jeden krat stále žije. Já to, to vím. A 19 krát rocket, také něco. Dobrý, naložit pacienta, otevřít inventář, tady nic není takovýho piče, jako dej tu dát rost. Naveď ho na cokoliv, co uvidíš. Děláš jetaka. Aha. A dostal třikrát krev, no, takže nevím. No, jako, hele, u většin pacientů, jakože po 8 měsíců... Alfa Delta, tady je všel dobrá zpráva, Ečku nám uvolnilo Sokola. Over. Jo, má povolení, prostě to střílet hoci kde. Tak jak jo, to potvrzuju, bude. Potvrzuju, free engage. Len tu nebude střílet. Dingo Alfa, rozumí, konec. Krása. Jo, protože nám nefunguje plazma totiž, víš? Je to zabugovaný, chápu. Jinak Václave, medic stav je úplně v piči, protože nefunguje ani rostok, ani plazmu, takže nedokážeme oživit mrtvoly. Já o tom vím, ať se respawnou. Jo. Larky ne, to je respawnice, jo. Nemůžem ti pomoct, musíš si respawnout. To... Respawni se, pane bože! Kde je medic? User left your channel. Mary, ty máš normální krev nebo rostok? Rostok. Okno budova. Pravé okno. Pokračujte. To fakt? Alfo tady, šel vypněte lasery, můj JTAC nevádí laserem Sokola. Jejich. Tam to okno už není. Nemáš tam možnost dát rostok, jo? User joined your channel. Jo, jo, ne, to okno tam pořád je. Tak to zkus. Aby musíš teda spavnout, nefunguje to prostě. Pakuj. Tak a nesli v pohodě. Cíle, potom nech ti to oznámí a já ne. Alfa tady action, hledejte cíle a oznámte mi je. Over. Je ty vole, na hovno ty vole, já nemůžu dělat svoji práci. Já jsem třeba pozbíral několik známek od rusáků, jo, kouk jsem se a každý má jiný typ krve. Tady AB. Ještě jedno Václave, co říkal. User left your channel. Ten má A negativ. Řekni svým týmům, ať ti říkají cíle a ty je budeš říkat mě všechno, co viděj. Rozumím. Já tam pošlu Sokola. Rozumím. Všem týmům tady Excel
Pokud uvidíte cíl, sdělte mi to, můžeme tam poslat sokola. Sejme tamhle ten osvícenejší tam dole, ten a nebo kdyby Zeus zkusil na smajlího placnout toho, že jo, ten medical blbost, víš co. Sokol, Dingo, pošlejte prosím vás pár raket na cílo značený laserom, jsou to dva sítě. Tak maximálně. Základně, over. Protože to chce ten pokročilý medický systém. A nebo ať zkusí přes Zeuse, že jo, na Zeuse a na něj zkusí plácnout ten medical. Pojďko tady, jak se chcete dotáhnout jedničku a popřípadně jim pomoct. Já vím, že ta stamina je na piču, ale výborně šetrite. Ať na tebe plácne medical, prostě ten podporu medickou. Já ho pouknu, počkejte. Jo. Fajn. Arika, dávej User si joined your channel. Už tam jsou, jo. Chránit jsme jejich vlastní tělem. Trošku to roztáhně jen doprava, tak... Ale jestli tam není moc lidí, tak nejsme takhle na jednom místě. Tam alfa. Toto, mohl bys na něj plásnout nějakou medical věc? Hele, duchy dej Ace, ano? Přes Zeuse Ace a zkus na něj plásnout ten medical blbost. Co se děje? Jako medika. Pač nemůže dávat krev nic, že jo? Ať to zkusí. Přes Ace dát. V modulech. Tak to zkusit ale na někom. Ale vidí tam jedno pešáka zraněný, okay, ale asi nebude potřeba volat to, zkus to když tak na někoho. Okej. Okay. Ne, díval se na tebe a tobě nic dát nemůžu. Tak to je pokročený medický. Ne. Tak já se zabinu dovnitř do zaklince a zabinu pro tisícovka, prostě to budu dělat pro tisícovkách. Ale ani ty tisícovky nefungují, nic nefunguje. To musíš zkusit. Já včera jsem dal jednomu člověku 1500 a ne, nic to neudělalo. To je jako už hodně tisíc a to by mělo fungovat, no nevadí no. Jako, já dělám medika 8 měsíců a ještě nikdy jsem mě stal, že bych někomu musel dát dvě transfuze. No, vždycky mě stačilo jedna 250. Je hladový, víš co? Ano. Hodně krve, potřebuji. Toho kapíka tam má. Ale naleď si asi 30 moro nebo něco. Než přijde Filip. 30? Ty nalaď. Já ne? Jo. Ne, ty seš vejš. Já jsem trojka, ty seš dvojka. Moment. Mapa, tým. To je hajzl, Deserter, nastřelte ho. Ne. Ale. Tak to je bruzer. Prdeli. Totálně. Duchy zkoušela přes X takovou tu medical bubo. Tak aby jsi se spojili s Dingem, ne? Plasma jako nevíš, že se nám ten hamr zničilo, to bevko na začátku. Je tady Vašek někde? No kurva, Vašek tu není. Tam máš Arkana, tak ten by se mohl spojit. Arkan je asi AFK. No oni útočí na to Pluto. Zapovídal. Tak jim dávej signály, počkej, já jim napíšu. Počkej, na co? Ahoj, mám se. Fajn. Napiš přes Android, tam máš to. A. Domů napsat, ten toggle. No, ono tady vyletěla střela, všimli jste si ji, jak si? To by bylo, no. Ale... Na jihovýchodě je nějaký pohyb, tak bacha. Že jsme furt tady, ty vole? Asi po vrtulníku vystřelil to. Nějaká střela nebo něco. Nevíte? Jsou naši? Naši jsou úplně v píči. Dělal to tady, jak šel zůstek na svý pozici a krejte, kdyby se něco přijíždělo. Kde? Jeho východ. Tam zimodle, pod kopcem. Alfa tady, jak šel, máte lasery free a jděte to tady dál pročistit. Já to vidím, odkud to vylítlo. Alfa rozumí klad. Z toho auta vyletělo, ne? Jo, 566 metrů. Kurdama je nějaká... Zase letí. Já ne, to je nějaký bevko, ty vole. No to je fajn, tak máš jediný ty raketu a pak má... 560 metrů, no tak na 560 metrů. Jdeme, Forian sem. 560 metrů. Backblast. A nelítá to spoza toho kopce? Nelítá to. Backblast. Pat. Tykám optika, je rozbitá. The fuck? A jsem ti to říkal? Já to fungovalo! Takže jsou tady Alfa, můj tým právě zaznačil to nepřátelské vozidlo, po případě bylo by nejlepší, kdyby se sem poslali ženisty, aby to zničili. Že to nám jasně tam nemůže načítat.
Jinak smáhnou z Drakea. Alfa vyšlo, rozumím. Ty, já roll jsem třikrát backblast, ty vole. Třikrát. Já ho zatáhnu za keř. Ne, nezatáhnu. Tu se můžu zbavit té trubky, ty. Hlavně ho rychle zvedni, ty vole. Nevykrvácí chudák, ty. Prož to. Uj, nechytaj to. Povodo, já čtyřikrát křičím backblast, ty. Proč myslel, proč jsi myslel, že to řvou, vole? Aby zastřelil. Vazuju Terze. Jakže jsou tady Alfa, můžeme používat lasery, nebo ještě ne? Je, dobré. Konec. Já dám pinefren. Alfa tady šel, jo, lasery už se povoloval. Ježišmarja, tak má krv prdeli nejspíš. No rockets, tak to jsou no, tak tenhle je mrtvej. Jde zvednout? No. Nope. Nějak z něho vymám raketomet hlavně, počkej. Já z něho vymámím tu AT4. Nevidíme v jeho inventáři. To... Fakt, ty vole. Ah! Tak... Tak to je píči. Můžeme zaběhnout stejně tu jsme useless, můžeme zaběhnout pro ten hamr, jestli ho nevyhodilo to první pevko do prdele. A vzít sama ty rakety na mých asi. To je tak daleko. Ne, ale můžeme se mají pak dojet. No, já nevím, nech tady půlku gíru a běž. Možná nějaký patrol ještě hlídce. Vem pistol jenom. V pohodě, 21 kilo, poběžím. Zbren, zahoď cestou. Až začnu moc dýchat, tak... Alfa tady Action, bacha, blíží se na BVPčko, BVPčko! Zahoď ty helmu, všechno, no, bevko, ty vole, tady... Kurva, nějak, odpoj se nebo něco, Drakeu. Tady Action, vidíte BVPčko. A my nevidíme rakety hlavně. Action, tady Alfa, můžete být konkrétnější s tím BVPčkem? Já jsem myslel, kurva! Jaký směr? Tak jo, já ti budu volat. Alfo, tady Jakšil, opět zakazuju lasery, Sokol zničí BVPčko pomocí navádění laserem, takže vy si je vypněte. Už se poslední tři zásobníky. Taky zahoď. Chtěl jsem vám bránit, toto mám otočit a pomlátit je spashbou? Ano. Oh. Počkej, my jsme tady, oni střejí, je pod cestou. Otázka, ty miny jsou jenom za tím plotem, co? Jo, jo. Tak jo, budu ti věřit. User joined your channel. Letěla raketa ode mě. Co? Ne. Ne? Že to vypadalo, že je vlítla. Já, a jako, co? Zola, 1, 2, 9. Můžeš, seš clear. Já ho tam nevidím, v tom se tady kouká. Já ho nevidím. Kde je? Laser. Počkej, hledám. Napal to, ty vole. Jo, v pohodě. Čistý, můžeš. Zabiješ sebe, ale nevadí. Oh, hit. To bylo ono. Jo, vystoupili kurvy. Lololololol. Kurvo, pojď. Hoří to. Tam týpek. Pojď. Jak weapon jam si děláte prdel, ty. Hodit. To už nebudeme potřebovat. Ale běží sem zmrt. O, to je v pohodě. Jsi v pohodě? Jo. No, už tam jde. Co tam je? No, tam jsou ty vozy na to. Tak ne, tam je na jihu, jestli máš dálku mě nebo něco tam. Na jihu? Tam se něco hýbalo. Však. Jo, něco tam. Do baráku vzadu? Tam někdo je? Jo. To... Něco se tíklou, ty vole. Je tam rusák. 157.
Jezdnička. Máme iglu! Bude střílet! Kde je přesně? 157 za tím barákem trošičku. Děl to opakuj, čo vole? Kokot tady rusácký vytahuje Maka, iglu daleko. Že to toho zap, vole? Snažíme se. Zabije. No. Dávám ani munici, to je skoro. A dneska mi to střílí někam úplně pryč, ty vlastně nějaký neznámý důvod. Tohle jsou naši, jo. Ale v baglu mám jeden zásobní, tak jestli chceš, tak si ho vem. Dám ti klidně. Ne, já mám tři ještě, v pohodě. Okej. Okay. Ještě tracerový aspoň. Tracerový bych si vzal jako. Jedna má jeden nějaký auto. Baglu tracer naše. Teď. Jo, mám. Tady Alfa, vole, opět vám zaznat, do mapy zaznačíme pozici nepřátelských vozidel, necháme padl na nás granát, to zničí. Padl na nás granát. Je to pojízdný, ty vole? Není, je bez kol. To nevadí, ale jede to. A ne, má kola, co to valíš? Já nemá. A jede furt rychlejc, jak my půjdem, vole. Děl to tady, jak šel, jak to vypadá s tím iglamenem? Ještě tam čiluje. Delta, tady jak šel, jste schopný navíct cokoliv laserem na něho, on by ho smáhnul prej. Wait one. Peca ne? Máš zásobníky navíc? Máte někdo laser? Já mám baterku. Dej si je do bagu, když tak. Dej tam jeden. Máte laser někdo? Já tě dám do bagu. Okay. Máte laser? Nemám. Na zbraní, nebo tady Alfa, mám nemám, dvě zprávy. První je, co máme dělat dál, kam pán co tady vyčistili, kam se máme přesunout a podobně. A druhé, jestli by byl možný zhod zásob munice, protože moje týmy už jsou ráno v HMO. Konec. Já tam jdu. Axel tady Delta, ne, nemám laser, já ho jdu zabít. Opakuj poslední. Axel tady Delta, nemáme žádný laser, jdu ho zabít osobně. Tak jsi stala nahoře. Rozumím, Delto. Já žiju. Ne, nevíš, že jsi ve Skotsu bylo tady u hlavní cesty zničené? Axel tady nejspíš jo, ale ne úplně. Je možný zhod zásob s naším pozicím, protože... Negativní, neboj se, myslím, že za chvilku bude končit. Rozumím, konec. Axel tady Delta, Iglamen je empty pot. Delta, Axel rozumí, nová práce. Alfa, tady Axel, asi čekejte tam, já nevím, jako žádný další úkoly o tečku nemáme, zkusím něco zjistit. Alfa, rozumí, konec. Může jdu k tobě. A jak šel tady Delta, máme k dispozici také dva podnosy, jestli byste chtěli. A Delta tady jak šel asi negativní, myslím si, že už to za chvilku skončí. Rozumím. Hola. Haro. Haro. Není v něm moc raket, mám spíš já u sebe pár. A máš... Je v něm ještě jedno a teď máš raketomet? Fall. A kde jsi nechal... Stava? Zaměl. No já ho zahodil. Já taky. Tak máme a te čtyřky, no. Tak si nastup. Na kopečky I. Na kopečky I.
Metrky už nejsou. Actual tady Alfa na... Na Southu je, z naší pozice je BTR-ko. Tak jsou, tak jsou, tak jsou. Prosím vás, konec. Od Southu někde něco. No, je tam East právě. Okay, tak čekaj, čekaj, jo, vidím to. 550. 500, já mám naměr na 400. Tak zvedni, vole. No, tak já to dám. Actual tady Dingo Alpha, navíc za BTR-kem se nachází pěchota a střílí po nás. Požadujeme podporu, dobre, konec. Hit, ne? Mně se taky zdalo, že hit. Alpha tady Actual, nebojte, ty podpory máte od Delty a od nás dost, jenom se tam udržte. Já mám ty podnosy, kurva! Alpha tady Actual, vybijete laser, vybijete laser. Au! Já mám podnos do ty vole, aha, jsem rozbil podnos. Vem ten druhý bag, ty vole, a dej to někam dál od těch bedínek, ty. Pojď sem, vem tady tenhle ten batužek, dej ho někam dál prostě a polož ho na zem, ty. Vyměň si je. Polož ho někam tady vedle prostě, no a sem, pojď sem, a tady jsem ho šmar na zem. No, třeba na tu cestu. Pojď to tam, polož to. Ažem. A běž pryč. A ty vole, what the fuck? Teď mě označ na mapě tu baterku, vole. Okej. Okay. Musím jít někam, kde po mně nebude moc. 536, 92. A 536. 92. Fuck, jo, aha. 536. Myslíš, že nezabiješ na 6, jsou tam tak 100 metrů od ní. Jebat! East. 135. 530 metrů. Alfa, šeptýmům. Máme pod BTR-kem Dingo 2, takže opatrně na co střílíte, no, konec. No, no. 2, 1, 0, hit. Trošku doleva. Doleva? Co je doleva? Doleva. Doleva. A cannot fire? To měl jenom jednu ránu v sobě? Aha. Tak já si vezmu hammer a jedu hledat tam dělo, kanon, raketomet. NM. Jo, aha, to já budu muset, aha. Jo, ace vlastně, shit. Kurník. Říkáš? No, že ace, že jo, já bych musel sehnat normální granáty. Já jdu hledat ty. To nenajdeš, že jo? Já bych řekl, že jo, tam to bylo většina tak ještě. A to je furt jenom po jedný ráně, že jo? No, ne, myslím to Gustava. Jo, trubky, jo, Gustava by se našli. Aby tam, kde jsme byli přibližně. No, tak já se nastupím taky. Tak jeď. Jedem! Hurá! Adventures! Jdu někoho z našich, jak běžet na první linie. Pode spawn. What? Co letí kolem? Jo, něco předává, tady možná. Jo, mám Gustava jednoho. O? To vám. A jo, dobrá. Tady je jsou dva. Vždy jednoho. Dobré, tak můžeme jít znovu pro rakety. Ček, máš rakety v tom, ne? Mám jedno héčko, jedno, jeden hit. Tam nevidíme ani jednu. Ale jednu mám už u sebe, druhou hit, ale ještě dávám. Kde máš zbytek? Alfa tady Actual, Kraken tam u vás bude odpalovat ty vozidla, co jste odtančili, tak si dávejte bacha, ať vás to je servít, Alfa rozum, konec. Jde o to tady Actual, si trap. Počkej, počkej. Ale no, 350. Co 350 East, co? Bevko, dole na
pod kopcem. Delta, tady Action, si tref. Delta, máhám víčko a nič jinak. A žijem. A jsme ve dvou. Jsem rád, že žijete, Delta. Action out. No, Delta bude čekat. Out. Já bych si tady rozložil ohýnek a počkal jako. Tak vidím už. Budu po nich střílet svým Kimbrem. Ohýnek. Alfo, tady jak šlo, okamžitě se stáhněte zpátky na základnu, jedou sem obrněnci. Ale sem jedou obrněnci, vole. Já nevím koho. Je tady jsou ty AT4-ky furt, jak na ne jsou, pozici, to, to je tuba jenom, to je použita tuba, vole. Jdem, ale jako tím autem hečku. Tam budeme za chvilku, jestli to přeháří rychle. Kam ty vole? Tam, kde jsme jako na base? Podechali. Ne, jo, tak pod ten kopec jenom, na druhou stranu kopce za náma. To tam nebude už hlavně, že jo, ty mrtvoly mizej. Kde bude? Já jsem tam teďka byl. What? Já jsem právě na to už, já doufám, že to skončí za chvíli hlavně. Ještě hodinku máme. Co tam je teda? Tady jim, pořádně. Hlavně nic, o, tam něco je? Počkej. Tak čo tady Alfa, když tak hlavně jste chvíli, na to bude zřejmě trocha díl trvat, než se na ten kopec vyšplháme. Konec. Já ho tady přes ty... Ne, tak blast. Hit. Ale hečko, vole. No, jako, já jsem hečkem teďka dvouma sundal to bezko. O, bezko. Začal to hořet! Hoří to! O, říkám, nice. To bezko se tady těch 300 metrů u té zbourané budovy, na levou cesty. To jsem zničil dvouma hečkama. Nebo zničil, ale je možná funkční, ale už nestřílí. Ano, baterka přeci jen, že? Vrtulník tam ty vole dělá co? Kuka. Znova, backblast? Ne. No, ty střepiny v tom skle pozasekané. Tam ještě to řeší pichotu. Mám kontakt na nákladňáky. No, okay. Je 118 na horizontu, 722 metrů. Asi tamhle. 118. Jo, vidím to. Jsou nákladňáčky prázdný. No. Co jako mohlo něco dít? Axel, tady Delta, jaké jsou další rozkazy? Delta, tady Axel, držte pozice tam na vršku. Alfa se tam přesunuje, my taky. A asi se tam ukončíme se pravděpodobně. For that. Jaké jsou rozkazy? Pohřívat se u ohníčku. Máme to tady držet. Si chyť a drž si. Máme oheň, oheň. Potrili. Yellow light, blue light. Airburst, what the fuck? Jo, jo, jak mám Kaju vlastně. Kaju má airburst thingy, že? Je to tam mám, vole. No. Když se sem všichni přesouvá, oni tady... Tady přijdu máš munici do ústava. Ze severu, nemám. A já? Ty rakety jsem doma. Mám nic. Oni to BTR-ko ještě mučí, chudáka. Jak se osundal tím H-čkem. O, něco tam střílí. Fuck, to auto se tady jede. A co, proč? Já mám víčko, what the hell? Nevím, kdo střílel. Asi respawní. Po nich střílí nějaký. Wow. Vidím za šlehy. Ano jo, já vidím za šlehy. Jo. A nemám, jo počkej, možná trasírkovi zásobit. Jak šel tady Alfa nad tím bunkrem na break?
Nad bunkerem na sto, Azimutu 100 už se nachází nepřátelské BTR-ko, můžete to sejmout? Konec. Dejo, to slyšeli jste. Ten kulomet. Já už střílím, vole, toho bez zamíření. Který si nevezmu, nevezmu ty, Tracer, já jsem v prdeli. Oh, jsem vždycky Tracer. Jej! Právě vystřelil smoke. Why? Nevím. Začal dýmit tamhle nahoře. Takže jsem se nevzal flary, ale bych byl pěkný vohní stroj. We are here! Ten šum ale v tom Night Vision, ty vole. Aha, bez toho Night Vision to ale nejde moc. Hej, vidíš ten dým tady, ten sloupek? Na east. Co to rozplývá? Škoda. Jak to letělo? Už je to pryč. A jinak já jsem nebyl za to. What? Back blast? Co? Já jsem furt krvácel. Aha. What? Jo, ty jsi prostě jenom vytek, jo? No, tak jo, no. Nic. Oni ten, tady někdo z nějakého jiného týmu tady prostě jenom tak zničený spadl, podívu se, nekrvácí, nic mu není. Krev helikoptéra, zapte toho. Ne. Ale to se střelo. Je to helikoptér. No, dáme, proto říkám, že to nezestřelo. Jsi měl na to nechat 40 nějakou. A flera je tří tak dole. Takže tady jednička, nemá absolutně páru. What? What? Když šel vystřelit raketu? To je? Já vím svoje štětolů. Co? Zkonfiskovaný tam ten gazík, nebo co to je? No star. No star. Ježiši, ten kuk má epileptický základ. Utratíte ho, než někoho nakazí. Pokračujeme, nehrajte se s ním. Prý, nehrajte se s ním. Já nejsem věc. Rakety ti mám dát do auta, nebo je mám odsít od sebe? Ale má se ty něho do auta. Ať když budeme ho třeba, tak ať můžu běžet. Tak tam nevím si zpátky toho Gustava. Háju. Oh. Tak a ne? Myslíš, že tam je tank? Čo? Jakože přímo tečko. 551. Lehni se tady pod toho míčko. Co? Já budu ležet tady. 508. Co budu navigovat, kam jede. Ach, já ho nevidím. Já ho nevidím vůbec, tak kdo to máš? 500 metrů. Svítí to nebo něco? Nevidím už vůbec. Kde je, ale? Kde je? Poznáč mi ten pravý. Ale kde? Já nevidím vůbec tanky. Jo, tohle. Vidím, jo. 400 metrů, 103 asi. Počkej, ne, to je ten levej. 350. Ano, no, to je ten 400. Jo, tak můžeš. Mám 400 na ten, co jste. Byl to tady, jak šedá, tam jste s municí. Letí. Zasah! Máme ještě něco? Jo, zasah. Máme ještě rakety? Myslím, že jo. A prej ještě něco máme. No, máme. Sice jenom herepečko, ale máme. Herepečko v pohodě. Jako jo, ale nevím, máš ještě tanky? Dobře, děl to. Tak se připravte na ty obrněnce. Ej, jednu raketu. Herepečko. Mám ještě u sebe. Herku.
Jako někdo si může vzít vojenský úkol doslova a jet pro další rakety tam, kde jsme poprvé zdechli. No. Kde mají být ty obrnes? Alfa, Delta, tady Action, přeloďu 30 na 69, nám a tak nic. Finally. Okay, finally. User left your channel. Oh ano. User just joined your channel. Promovaní inženýři, piči. Když jste viděli, co se tam stalo, vole. Doufám, že se tam líbilo můj fancy letání, jako. Tak jo. Jo, malým s ním urval hlavu, ty magore.